Vítám vás u losování volejbolu sobotního, jak jsem slíbil. Takže mám tady týmy, první nasazení z minulého turnaje, takže vítěz Eduka do skupiny A na první pozici a druhý tým Čes do skupiny D, aby se nepotkali hnedka pavouku padnou v té druhé skupině. Teď na losu Haga a Haukající pádla jako třetí a čtvrtý tým do skupiny B nebo C. Tak, skupina B, Koukající pádla. Jo, a skupina C, teda je Haga. Tak, a teď už půjdeme postupně po skupinách, začneme Ačkem, zbylý týmy. Takže A2, Jelita. A3, CF, FK Tyrýti. A4, Andrej Jít Oliva. To je dobrý derby asi tam. Jsou bod crossfitu. Tak, B2, chtěláš to? Jo. B2, SKP, Rachetické tyčky. B3, zatím volná pozice, protože zatím máme 15 týmů z 16, takže to tam doplníme, snad si ženeme. B4, Družstvo Československého přátelství. C2, Los Kulichos. C3, Era Golf Resort. C4, STS Chvojkovice Brod. Tak a zbývá teda skupina D, D2, Sauron Team. Friday Team. A Milenci v Texaskách. Tak. To je vše. V sobotu v 10 sraz na hřišti a užijeme si to. Čus. Čau.